Moje jméno je Lorax a mluvím za přírodu. Jestli pokácíš stromy, budeš mít nehodu. Takže jo, Lorax je animovaný film z roku 2012, který vás má naučit něco málo ohledně toho, že si máme vážit přírody, ačkoliv z nějakého důvodu hodně lidí si z něj odneslo jenom scény s cool babičkou, protože to tenkrát bylo populární. Pokud totiž děti něco zbožňujou, jsou to důchodci dělající extrémní sporty. Ne, vážně, proč to tenkrát byla tak velká věc? O čem teda tenhle film byl? Uvidíte. Pozor, spoilery. Jo, nezapomeňte, že tohle je film z roku 2012 od Illumination Entertainment, kdy už vyloženě přijali, že Mimoňové jsou jejich celá značka a existence a mámy po celém světě s nima pořád posílají mýmy. Nicméně, tohle je Lorax, Garfieldův ztracený bratr nebo tak něco, který ze začátku mluví v rýmech a rychle se na to vykašlou, protože jenom potřebovali upozornit na to, že v knížce se to rýmovalo a tenhle film je rozhodně inspirovaný původní knihou. Pokud definice slova inspirace znamená, vzali jsme doslova jenom pár kousíčků z původního příběhu a pak do toho nacpali tunu dalších věcí, aby moderní děti nestratili pozornost po celých 6 vteřinách. Za mých mladých let jsme měli pozornost aspoň 10 vteřin. Možná bych vám pod tohle video mohl dát náhodný gameplay, protože jsou to jenom obrázky, které se sotva hejbou a můj komentář pro vás prostě není dost záživný. A pokud se ptáte, odkud tenhle gameplay přichází, je to z mého herního kanálu Pixelores 2, kde hraju občas nějaký hry. Perfektní navázání jako vždycky. Vítejte v našem umělém městě, kde neexistuje příroda. Doslova všechno bylo nahrazeno umělinou. Žádné stromy, žádné keře, žádná tráva. Buď je to z plastu nebo kovu. A všichni jsou z toho nadšený. Stejně tak ani čistý vzduch už není tak trochu volně dostupný a prodává se v lahvích. To, že jsou tyhle lidi ještě naživu, je tak trochu zázrak, takže nemůžete se divit, že si zpívají. Prostě předstírejte, že je všechno v pohodě a budete šťastně žít. Dokud teda nakonec nepřijde náš průměrný animovaný teenager číslo 5845. Poznáte to podle jeho vlasů ze základního presetu, nadšeného chování a toho, že se ptá až na moc otázek. A tady je dáma, do které se zamiluje. Je to preset 12 a taktéž přichází s až moc velkým myšlením, které narušuje plán našeho milionáře O'Hara. Mladá dáma totiž ví o reálných stromech, nějak. A přeje si strom a mladýmu týpkovi řekne, že kdyby jí někdo přinesl reálný strom, tak by si ho asi rovnou na místě vzala, což spustí okamžitou neuronovou aktivaci v jeho mozečku a týpek tak má teď jedinou misi. Získat strom, získat holku. A tady je taky naše cool babička a ne tak cool mamka. Což tenkrát bylo cool nemít cool rodiče. Mamka řekne, že reální stromy jsou fujky fujky hnus a ten jejich je lepší. Umí svítit různýma barvama a hrát disco, což je sice cool, ale babička konečně prozradí, kde najít reálný strom. U jednoráze. To je taky možný, jak to přeložit? Jako jo, v originále se jmenuje Onceler, ale jednoráz je prostě podivně vtipný jméno. Nehledě na to, že razil hodněkrát, až porazil všechny stromy v existenci. Já se omlouvám za tenhle vtip. Babča teda řekne, že jednoráz je jediný člověk, který ví, co přesně se stalo se stromy a kde by mohl teoreticky jeden najít. A pak se teleportuje. Je to naprosto náhodná věc. Prostě se vynoří spoza kluka jako Drákula a nikdo nic neřekne o jejich magických schopnostech. Ne jo, v pohodě, proč ne? Kluk teda musí dojít za hranice města do pustiny a najít jednoráze, který mu řekne co a jak. A tak náš hrdina se vydává ven. Člověk by čekal, že to budou mít nějak líp zabezpečený, ale popravdě je dost jednoduchý se dostat ven. Nikdo to tam nehlídá. Na druhou stranu se nikdo ven dostat nechce, takže na tom asi tolik nezáleží. Ještě se koukneme za O'Harem, týpkem, který zbohatnul na tom, že prodává čistý vzduch. A myšlenka je jednoduchá. Čím více čistého vzduchu vyrábí, tím více se normální vzduch znečistí a tím více lidi potřebují další čistý vzduch. Je to v celku jednoduše fungující biznis. Nastává ale malý problém. Jak se tak trochu zdá, někdo nakonec vážně sleduje, kdo jde ven z města a tak O'Hare už teď ví, že náš základní preset boy něco chystá. A tak se vydává do pustiny, kde pomalu umírá na nedostatek kyslíku. Málem se nechá rozsekat a nakonec najde jednoráze. To, že jednoráz je pořád naživu, je zvláštní. Jednoráz je tajemný muž, který prostě překvapivě ještě neumřel na znečištění vzduchu kolem a rozhodne se klukovi říct, co se se stromy stalo. A tak se vydáváme zpátky do minulosti. Tohle je mladý jednoráz, který byl vynálezce a objevil stromy, který už jen na první pohled vypadají jako noční můra lidí alergických na pil. Jednoráz si okamžitě znepřátelí celou přírodu, ale nakonec si uplatí jídlem, takže je všechno v pohodě. A kompletní ničení přírody může začít. Klub má ale dobrou pointu, že ho ty keci vůbec nezajímají, jako většinu lidí, co sledovali tenhle film. Ale tenhle film není o něm. Je prostě o
jednorázovi, takže zpátky do vzpomínky. Jednoráz měl jednoduchý plán. Pokácet strom a vzít si z něj materiály, aby vyrobil fajné věcičku, která není až tak úžasná, ale k tomu se prostě postupně dostaneme. To ale naštvalo prastarou entitu Loraxe. Nesmíte tolik hledět na to, že Lorax je tady prezentován jako vyloženě božská entita sestupující z nebe a hledět na něj jenom jako na oranžovou bolest, která uspořádá pohřeb propadlý strom. Podivně temný. Moment, tohle je doslova první strom, který tam někdo pokácel. To vyloženě do té doby nikdo nepotřeboval dřevo. Lorax jednoráza seřve a řekne mu, ať vypadne. Pokusí se mu zničit nově postavený dům, to nefunguje, a tak radši řekne, že pokud nevypadne do večera, tak ho prokleje. A tím první část příběhu končí a jednoráz pošle kluka pryč a řekne mu, ať se vrátí další den. Což je skvělý, to protáhne film, proč ne? A pokud se i vy chcete vrátit na můj kanál další den, dejte odběr, ať vám neuteče další video. Jo, pořád mi to jde. Hele, noční můra. Klukovi se zdá o tom, jak holce přinesl strom a ta se do něj okamžitě zabouchne, což je rozkošný. Problém ale je, že je čas na rodinu a tak bude muset jednoráz počkat. Babička ale mamku znudí dost na to, aby se čas na rodinu zrušil a kluk je tak volný a může jít dál. Skvěle protahujete ten film, fakt dobrý. Tyjo, to byla důležitá scéna. Mimochodem, v domě mají schody, které mi přinášejí stres do mojí existence. Jako představte si, že ráno vstanete a musíte po těchto schodech bez zábradlí sejít dolů. Bych měl zlomený obě ruce, než bych se vůbec došel nasnídat. Po cestě ale přichází ještě jeden problém. O'Hare si všiml, že kluka zajímají tak trochu stromy a řekne mu, že ho jednoduše tak trochu malinko zabije, pokud si nedá od stromu odchod. Kluk ale nemá i přes výhrušky smrti chuť se vzdát a tak vyjede ven z města. Překvapivě jednoduchý. Hned potom, co mu O'Hare řekl, že má oči všude, tak trochu neměl oči všude a prostě ho nechal odejít. Cool. Vážně tam nemohl poslat alespoň jednoho borce, který by u těch dveří stál a zabránil mu v tom? Ne, tak dobrý, no, proč ne? Teď ale zpátky k příběhu. Jednoráz teda přišel na to, že z materiálu ze stromu může udělat všechno věc. Produkt, který mu zařídí bohatství. No ale to udělá až ráno. A tak dlouho nemá Lorax chuť na něj čekat. A tak borce ve spánku vezmou i z postelí a ryby začnou zpívat znělku z Mission Impossible a mám chuť to bipnout. Naštěstí ale netrvá moc dlouho a je čas na to, aby nechali jednoráze utopit. Problém ale je, že jedno ze zvířat je na posteli taky a to už umřít nechat nechtějí. Nestihnou ho ale zachránit a je tak trochu čas na smrt. Silou animované náhody jsou ale všichni v pořádku a nakonec před velkým vodopádem Lorax schodí velký kámen na postel a jednoráz je zachráněn. Jako jo, Lorax ho zachránil kvůli tomu zvířeti na posteli a teď dělá, jak ho to strašně mrzí, že se jednoráz málem utopil, ale jaký byl jiný plán? Dali ho v posteli na tu řeku, která končila vodopádem, kde by umřel. Co jinýho čekal, že se stane? Kdyby tam s ním to zvíře nebylo, tak ho prostě nechá umřít. Jednorázovi dojde, že ho Lorax málem zabil a tak se maličko naštve, ale nakonec slíbí, že už neporazí ani jeden strom. To je moc super. To určitě vyjde, ale teď je čas prodat všechno věc. Problém ale je, že všechno věc nikdo nechce. Slogany nikoho nezajímají a tak se na to jednoráz nakonec vykašle a všechno věc zahodí. A tak přistane na hlavě jedný ženský a najednou všichni chtějí vše věc. Slogan moc nefungoval, protože celou dobu, pokud jsem dával pozor, to v češtině jednoráz označuje jako všechno věc. Když ale přijdou lidi a zpívají, říkají tomu vše věc. To není moc zapamatovatelný název, všichni doslova zkazili ten název, všichni to říkají blbě, potom celou dobu. Skvělý. Jednorázův produkt je ale úspěch a tak zavolá rodině a pochlubí se, že biznis jde naprosto skvěle a to určitě nikomu neublíží. Teď je ale čas jít zpátky do přítomnosti, kde přichází drama. Obraz stromu, který holka nakreslila, je pryč a O'Hare konečně zadělal cestu ven z města, tak zlověstné. Je tak trochu čas improvizovat a tak kluk vyjede po barácích a dostane se stejně ven. To je zabezpečení za všechny prachy, fakt že jo. Takže zpátky do příběhu. Jednorázová rodina přijíždí do přírody a všichni jsou nadšený, protože jednoráz je teď úspěšný syn. To je bolestivě realistický. Jednoráz má ale skvělý plán. Vyrobit miliony dalších vševěcí a Lorax řekne, ať si teda dělá, co chce, ale ať si dá pozor. Jednoráz do určité chvíle drží slovo a nekácí stromy, ale jenom je očesává, což znělo jako dobrý rozhodnutí, ale rodina mu řekne, že to trvá moc dlouho a tak by měli zase začít kácet. Jo, to je rychlejší, dává smysl, perfektní plán. Proč spíš neudělat stroj
spokojen na očesávání stromu, než investovat do strojů na kácení. Očesávání stromu by mělo být rychlejší, než skácet celý strom. A nebo proč teda nenasázet tunu dalších stromů? Jedna věc je chtít hodně vydělat, druhá věc je být naprostý idiot. A tak začne kácení. Jednoráz si pokecá trochu sám se sebou, zalže sám sobě a začne zpívat písničku o tom, jak hodnej vlastně je. On přece není vůbec zlej a věc se má tak, on není zlej, jenom trochu idiot. A tak biznis rostl a vyráběly se stovky dalších vše věcí, dokud nakonec nebyl pokácen poslední strom. To je blbý, no. A teď jsme tam, kde jsme. Stromy už nejsou a Lorax přijde naposledy promluvit s Jednorázem. Všechno je v háji, zvířata umřou pomalou a bolestivou smrtí a Lorax nakonec odchází a zdá se, že je po všem. To je tragické, naprosto smutné a tím vzpomínka končí. Fka do chatu, prosím. Takže teď je budoucnost v rukou Preset Kluka. Jednoráz v Klukovi uvidí potenciál, protože mu záleží na stromech, akorát ne tak moc, to tý holce záleží na stromech, ale pořád dobrý, a hodí mu poslední semínko. Je čas na to inspirovat lidi k tomu, aby se znovu začali zajímat o přírodu. A tak Kluk přileze zpátky do města a je čas zasadit strom. Ouher o tom už ale ví, a tak přijde do baráku Kluka a hledá semínko, ale to už je pryč, protože ho schovala babička. Pak přijde i holka a lidi už vědí o tom, že semínko existuje a je třeba ho zasadit do prostřed města. A tady akční honička, protože bez té akce na konci by to prostě nebylo ono. Kdo se chce poučit o přírodě, když můžete mít akci ujíždění na motorkách a tak. Mamka ujíždí autem a jde po ní jeden z Ouherových mužů, ale je to past, protože Kluk s holkou a babičkou ujíždí jinudy. A pak ujíždějí a semínko ztratí. A pořád ujíždějí, babička jede na snowboardu a je to strašně cool. Nakonec dostanou semínko zpátky a už ho chtějí zasadit uprostřed města, ale Ouher se naposledy pokusí přesvědčit lidi, že stromy jsou špatné a lidi mu věří. A tak Kluk přejde k poslednímu plánu a srazí zeď do města, kde lidi poprvé uvidí pustinu. Poprvé? Jednoráz není až tak starý. Nemělo by si hodně lidí pamatovat stromy a co se stalo? I jednoráze. Moment, spousta lidí tady zažila reální stromy, jejich vykácení, začátky problémů s ovzduším a všechno ostatní. Lidi by měli naprosto bez problémů vědět, proč potřebují stromy. Ale to hádám budem asi ignorovat. Kluk promluví lidem do duše a řekne jim, že stromy potřebují. A nakonec všichni souhlasí. Zasadí strom, nejspíš potom popraví Ouhera a stromy zase začnou růst. Nakonec se vrátí i Lorax, řekne, že všechno dobrý a příroda je zachráněna. Jak rozkošné. Lorax je fajn film, ale nedá se tvrdit, že to je nejlepší animák vůbec. Je prostě jenom fajn. Když se ho pustíte, nebudete se nudit a nejspíš dokážete dávat pozor až do konce. Užijete si vizuály a písničky, ale nemůžete od toho čekat vyloženě nezapomenutelný zážitek. Některé části jsou trochu otravné a trochu zbytečné, ale dohromady to funguje dobře. Tak se na to koukněte a bavte se. Děkuji všem členům, kteří podporují dále tenhle kanál. Dejte like a uvidíme se někdy příště. Jo, co kdybyste se koukli třeba na tuhle tu chvilku?